Dovolte, abych tuto desku v zastoupení vás otevřel. Nově vybudovanou naučnou stezku na Slánské hoře otevřel starosta Ivo Rubík. Přítomní se vydali na krásnou procházku k vrcholu přírodní dominanty našeho města. Naučná stezka je zhruba 3kilometrová s 11 zastaveními. Na informačních tabulích naučné stezky se můžete seznámit nejen s faunou a flórou, ale i historií těchto míst. O znovu otevření se kromě města Slaného zasloužili i Lesy České republiky, Palaba, Středočeský kraj a mnozí další. Před vrcholem se před vámi rozprostře průmyslová zóna Slaného. Na vrcholu hory čekalo na všechny překvapení. Radní města Standa Berkovec zde právě zabetonovává vlastnoručně vykovaný zvon, takže až sem někdy dojdete, zazvoňte si pro štěstí a kochejte se nádhernou vyhlídkou.